No, co ti predivná? Rucot. Máme s tebou? Daj si pivo nebo režno? Obojí, Jolka. Mám to napsat na ledinu? Co je dneska za den? Čtvrtek. Tak to napiš na balina. No co ty tady tak sám, starosto? Sedím jako každý. Já ti musím něco říct. Co? No, když já nevím, jestli ti to můžu říct. Já radši nic neříkej. Já si můžu říkat, co chci. Už se zvychcel, Oli, ne? Co je ti potom? Ty jsi mě vždycky strašně líbil, Juro. Kdybys řekl, jsi taková kráva nešťastná. A ty jsi stejně dobrý chlap. Kde to sedíš? A já si můžu sedět, jak chci. Kde máš místo? Pojď za náma. Už mě oba serete. Zastaň se mě, Juro. No tak ji nechte. Ale se tě o nic neprosím. To vyřídím sama. Vycháte mě oba a nemůžu nic, co? Drž klámo. A to všetci vy, jo. A i ženská má své práva. Kam ti drž frasnu? A já si můžu říkat, co chci. A milovat si budu taky, koho chci, šulíni. Nedělejte mě bordel v hospodě. Zaplatím.